Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu Větší o, menší o, strana jedna, cvičení 1. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište Odpověď ty nám tady Matýsku něco vysvětluješ, ale prosím tě, raději, nemohlo by to být podrobněji, tak co nám vykouzlíš na své tabuli? Lenka má 10 korun. Lenka má, zapsal si 10 a teď asi budeš graficky znázorňovat. A narýsoval si Přímou čáru dlouhou deset dílků. Pepa má o tři koruny více. Zapsal si o tři více. A k té lence, k ten deseti, si ještě tři přidal. A kolik pak má ten Pepa, když má o tři více? Lenka, tady to znázornuješ na korunách. Deset. Pepa stejně. A ještě tři navíc. Plus tři. Pepa má třináct. Pepa má 13 korun. Zapsal si odpověď. Paráda. Tak teď už tomu rozumíme více. Teď se do toho pustíme sami. Takže slovní úloha. Lenka má 10 korun. Pepa má o 3 koruny více. Kolik korun má Pepa? Otázka. Tak jdeme na to. Jak to dělal ten Matýsek? Lenka má. Našel si tady Želenka má 10, zapsal 10. A už je nám tady pomoženo. U lenky přímá čára dlouhá 10 dílků. Tady až sem. 10. Výborně. Pepa má. To si Matýsek našel, že má ne 3, ale o 3 více. O 3 více. O 3 Více, čili těch deset a o jednu, o dvě, o tři více. A teď to chtěl spočítat. Kolik to je, kolik má ten pepa. Lenka deset, tady je to ještě na korunkách. A pepa stejně a o tři více. Takže o tři více přidáváme, čili plus 3 rovná se. 13. 10 plus 3 rovná se 13. A na závěr napište odpověď. No, když mám sát odpověď, nejdříve se musím podívat na otázku. Kolik korun má Pepa? Odpovím, Pepa má 13 korun. Napíši odpověď, je to věta na začátku velké písmeno. P, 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 Další slovo je má. Má. Nezapomenu na čárku. Má. To je nějaká divná. Třináct. Korun. K. O. R. U. N. Korun. Tak a na konci věty. Tečka, no ta čárka se mně opravdu nepovedla. Vy to napíšete daleko lépe. Rozumíte celé slovní úloze? Tak to jsem rád a dejte se do práce.